Templářští rytíři byli vojenským a náboženským řádem vzniknuvším ve středověku, který chránil evropské cestovatele a poutníky navštěvující místa ve svaté zemi. Bohatý, mocný a tajemný řád se proslavil jak svou odvahou v boji a přísnou disciplínou, tak svými finančními operacemi a pokročilým bankovnictvím. Přestože řád nakonec zanikl, jeho dědictví a tajemství fascinovaly historiky i veřejnost po staletí a legendy a spekulace o nich přetrvávají dodnes. Jsme Nerdopolis a dnes se podíváme do nitra mystického řádu templářských rytířů a povyprávíme vám více o jejich historii. Když byl po první křížové výpravě dobyt Jeruzalém a vzniklo Jeruzalémské království, mnoho křesťanských poutníků začalo podnikat poutě na různá místa po celé svaté zemi. Přestože město Jeruzalém bylo pod křesťanskou kontrolou relativně bezpečné, zbytek křižáckých států se hemžil lupiči a bandity, kteří lovili, okrádali a zabíjeli křesťanské poutníky. V roce 1119 se francouzský rytíř Hugo Spains obrátil na jeruzalemského krále Baldvína II. A jeruzalemského patriarchu Varmunda a navrhl jim vytvoření mnišského katolického náboženského řádu kvůli ochraně těchto poutníků. Bezprostředním důvodem ke vzniku řádu pak mohlo být napadení 700 poutníků na cestě z Jeruzaléma, kdy 300 z nich bylo zabito a 60 zajato muslimskými útočníky z Tyru a Aškelonu. Přesné datum založení řádu není známo, ale je pravděpodobné, že vznikl v lednu roku 1120, kdy král Balduín a patriarcha Varmund na koncilu v Nábulu souhlasili s jeho žádostí. Král pak udělil templářům sídlo v křídle královského paláce na Chrámové hoře v dobité mešitě Al-Aqsa. Tato část paláce se nacházela na místě, kde měl stát biblický Šalamounův chrám, tedy Templum Solomonis, a podle něj se členové tohoto rytířského řádu nazývali jako templáři, což znamená rytíři chrámu nebo rytíři templu. Celým názvem se pak templáři nazývali Pauperes Comilitones Christi Templice Salomonici, neboli chudí rytíři Krista a Šalamounova chrámu. Ale obecně se používalo pojmenování templářský řád, templářští rytíři, rytíři templu či jen templáři. Řád templářů na počátku tvořilo 9 rytířů, jejichž znakem byly 2 rytíři jedoucí na jednom koni, což mělo zdůrazňovat chudobu řádu. Přestože se řád templářů od svého vzniku těšil přízni krále, patriarchy, ale i významných poutníků, jako byly například Fulko V. z Anžů, měl málo finančních zdrojů a musel se tak spoléhat na dary, aby přežil. Zbídačené postavení templářů ale netrvalo dlouho, protože se za ně postavil středověký teolog, filozof, myslitel a cisterciácký mnich Bernard z Clairvaux, který s Hugem Spains napsal řeholní pravidla řádu templářů. V roce 1129 pak Bernard z Clairvaux svolal koncil, kterého se z velké části účastnili francouzští duchovní, kteří se sešli, aby si vyslechli templářská pravidla, která jim přednesla hlava templářského řádu Hugo Spains. Koncil pak oficiálně schválil a podpořil řád jménem církve a templářská pravidla upevnila mnišské zásady chudoby, cudnosti, poslušnosti a přidal se slib bránit svatou zemi. V této době měl řád už 300 rytířů, kteří veleli zhruba 3000 mužů. S tímto formálním požehnáním se templáři stali oblíbenou charitativní organizací napříč celým křesťanským světem a díky bohatým rodinám, které by chtěli pomáhat v boji ve svaté zemi, pak dostávali peníze, půdu, zboží, ale i urozené syny, kteří jim měli v jejich boji pomoci. Na koncilu v Pise v roce 1135 se templářský řád poprvé setkal s duchovenstvem severozápadní Itálie a papež Innocent II. Udělil templářům první papežský dar. Další významná událost pro templáře přišla v roce 1139, kdy papež Innocent II. Vydal bulu Omne Datum Optimum, která řád osvobodila od placení desátku a daní a dovolila jim stavit vlastní kostely a zajišťovat svou nezávislost na místních autoritách. V praxi však často museli stále naslouchat přáním evropských vládců království, ve kterých se jejich základny nacházely, zejména pokud šlo o peníze a majetek jejich šlechticů. Pravidla řádu templářů, které vymyslel Bernard z Clairvaux s Hugem Spains, zahrnovala i specifický kodex chování, známý moderním historikům jako latinské pravidlo regula. Tento dokument vznikl na základě cisterciánského mnišského řádu a jeho cílem bylo vytvořit kombinaci vojenského a mnišského života, která by odpovídala poslání templářů.
Jeho 72 klauzulí ustanovilo podrobnosti o způsobu života rytířů, včetně typu oděvů, které měli nosit, a počtu koní, které mohli mít. Rytíři byli zavázáni k dodržování tří mnišských slibů, tedy chudoby, poslušnosti a čistoty, a měli pevný denní režim, který zahrnoval modlitby, mše a další duchovní aktivity. Templáři měli jíst zásadně v tichosti, maso mohli jíst maximálně 3x týdně a nesměli mít žádný fyzický kontakt se ženami, dokonce se nesměli ani stýkat se členy své vlastní rodiny. Kodex stanovoval i jejich disciplínu a chování v boji, kdy templáři museli být vždy připraveni bránit křesťanskou víru, chránit poutníky a také dodržovat vojenskou hierarchii a strukturu. Pravidla je zavazovala, aby společně žili ve svých pevnostech a klášterech, které také sloužily jako útulky pro poutníky, kde jim poskytovali ochranu a pomoc. Organizace templářského řádu byla komplexní a hierarchicky strukturovaná a členové řádu byli rozděleni do tří hlavních tříd, které zahrnovaly různé role a odpovědnosti. Rytíři, přesněji bratři rytíři, byli jádrem templářského řádu a hlavní vojenskou silou, která byla zodpovědná za bojové operace a obranu křesťanských území. Rytíři vedli vojenské jednotky, účastnili se bitev a zajišťovali obranu pevností. Zprvu pocházeli pouze z vyšší šlechty, ale později se toto pravidlo s ohledem na vysokou úmrtnost rytířů porušovalo. Rytíři nosili zprvu bílý plášť, který symbolizoval jejich čistotu, později doplněný o typický červený kříž, a byli vybaveni koněm, zbrojí a zbraněmi. Druhou třídou byli bratři sloužící a seržanti, kteří byli nižší vojenskou třídou v řádu a často pocházeli z nižších společenských vrstev. Ve vojsku zastávali funkci zbrojnošů, tvořících pěší oddíly a vojenské posádky, sloužili jako pěchota, jízdní lučišníci nebo pomocné jednotky a zajišťovali logistiku a podporu. K této skupině patřilo i značné množství řemeslníků, klášterníků a manuálních dělníků, kteří spravovali majetek řádu a vykonávali řemeslnické i odborné úlohy včetně prací kovářů, zbrojířů a kuchařů. Zvláštní složkou všech křižáckých armád byli seržanti. Řád templářů speciálně svým seržantům poskytoval koně a využívali je jako těžkou jízdu, aby početně doplňovali méně početnou jízdu rytířskou. Od rytířů se sloužící a seržanti lišili hnědým či černým pláštěm s červeným křížem. Třetí třídou byli duchovní neboli kaplani, kteří vykonávali náboženské a duchovní povinnosti a museli to být vysvěcení kněží. Kaplani zajišťovali duchovní podporu řádu, vedli bohoslužby, poskytovali svátosti, zpovědi a duchovní rady. Nosili náboženský oděv, často s červeným křížem, a nebyli ozbrojeni. Kromě těchto tří hlavních tříd existovali i další důležití členové řádu, kteří měli své specifické role. Velmistr byl nejvyšší představitel řádu, který měl absolutní autoritu. Řídil všechny aktivity templářů a byl volený kapitulem řádu. Místní velitelé vedli jednotlivé pevnosti a kláštery a zodpovídali za jejich správu, obranu a ekonomiku. Bratři pak byli pomocní členové, kteří vykonávali různé praktické a administrativní úkoly v rámci pevností a klášterů. Svůj typický bílý plášť templáři získali na koncilu v Troaje v roce 1129 a kříž byl s největší pravděpodobností přidán na jejich roucha během zahájení druhé křížové výpravy v roce 1147, kdy se papež Evžen III., král Francie Ludvík VII. A mnoho dalších významných osobností zúčastnilo setkání francouzských templářů v jejich sídle poblíž Paříže. Podle templářských pravidel pak měli rytíři vždy nosit bílý plášť a bylo jim dokonce zakázáno jíst a pít, pokud ho neměli na sobě. Červený kříž byl symbolem křesťanského mučednictví a připomínal Kristovu krev, která byla prolita za spásu lidstva, a pro templáře byl symbolem jejich ochoty obětovat se pro obranu křesťanství a víry. Na bojišti sloužil červený kříž jako rozpoznávací znak, který odlišoval templáře od ostatních bojovníků, což bylo důležité pro organizaci a koordinaci během bitvy. Při vstupu do řádu templářů noví členové přijímali plášť s červeným křížem během obřadu, který symbolizoval jejich zasvěcení a závazek k řádu a jeho poslání. Noví členové museli také dobrovolně odevzdat veškeré své bohatství a majetek řádu a slíbit Bohu a Paně Marii, že budou žít v chudobě, čistotě, zbožnosti a poslušnosti pánovi řádu a obyvatelům svaté země. Většina bratrů se pak připojila k řádu na celý život, přestože některým bylo dovoleno připojit se jen na určitou dobu. Někdy se ženatý muž mohl připojit, pokud měl svolení své manželky, ale nesměl kvůli tomu nosit bílý plášť. Existovalo základní pravidlo,
že válečníci řádu by se nikdy neměli vzdát, pokud by nepadla templářská vlajka. A dokonce i tehdy by se nejprve měli pokusit přeskupit se s jiným křesťanským řádem. Teprve poté, co padly všechny vlajky, směli templáři opustit bojiště. Tento nekompromisní princip spolu s jejich pověstí, odvahou, vynikajícím výcvikem, ale i těžkou výzbrojí udělal z templářů jednu z nejobávanějších bojových sil ve středověku. Přestože to nebylo předepsáno templářským kodexem, později se stalo zvykem, že členové řádu nosili dlouhé a výrazné vousy. Templáři pak byli někdy označováni jako řád vousatých bratří a o některých nositelích plnovousů mimo řád se říkalo, že nosí vousy ve stylu templářů. Se svým jasným posláním a bohatými zdroji řád rychle rostl a templářští rytíři byli často využíváni jako předsunuté úderné jednotky v důležitých bitvách křížových výprav. Templářští rytíři byli zběhlí v boji s kopím, mečem a kuší a byli ze všech členů křižácké armády nejlépe vycvičeni a také vybaveni, protože měli nejkvalitnější zbroje. Z tohoto důvodu byli často nasazovány k ochraně boků, předvoje a týlu armády v poli. Templáři obzvláště prosuli svými disciplinovanými skupinovými jezdeckými útoky, když v sevřené formaci proráželi nepřátelské linie a působili zmatek, který pak mohli využít spojenecké jednotky, které následovaly jejich postup. Jejich taktika spočívala v útoku malé skupiny rytířů, kteří se s jejich těžce ozbrojenými válečnými koni shromáždili do těsné jednotky, která cválala plnou rychlostí na nepřátelské linie. S odhodláním a silou vůle, jež dávala najevo, že raději spáchají sebevraždu, než aby ustoupili, se pak vyřítili na nepřítele a tento děsivý nápor pak obvykle prorazil díru v nepřátelských liniích, čímž dal ostatním křižáckým silám výhodu. Byli také velmi disciplinovaní jak v bitvě, tak v táboře, kdy byly zavedeny přísné tresty pro rytíře, kteří neplnili rozkazy, včetně vyloučení z řádu za ztrátu meče nebo koně. Pro velitele křižáckých výprav mohlo být obtížné udržet kontrolu nad řádem jako celkem, vzhledem k tomu, že se často jednalo o nejhorlivější jednotky, které udělaly vše pro získání cti a slávy. Templáři ale nikdy nezapomněli na svoji původní funkci, ochránce poutníků, kdy obsadili mnoho malých pevností podél poutních cest v Levantě, nebo působili jako osobní strážci v karavanách. Během čtvrtstoletí své existence se templářům podařilo dostat do centra dění ve svaté zemi a před odjezdem druhé křížové výpravy svolali 130 svých rytířů, kteří se s francouzským vojskem vydali na východ spolu s nejméně stejným počtem seržantů a služebných bratří. Během této výpravy se řádový mistr Evrars Barré stal jedním z hlavních rádců francouzského krále Ludvíka VII. A v průběhu výpravy král svěřil templářům odpovědnost za ochranu vojska během tažení. Mimo jiné i proto, že měli zkušenosti s tureckou taktikou rychlých útoků jezdectva. Když se pak francouzský král dostal během křížové výpravy do finanční nouze, byli to právě templáři, kteří mu byli schopni půjčit větší sumu peněz. V červenci 1148 se spolu s křižáckými vojsky podíleli templáři na neúspěšném tažení proti Damašku a vina za neúspěch tažení byla některými současníky svalována právě na templáře, kteří prý přijali úplatek, aby obleženému městu tajně pomohli. Templářští rytíři hráli klíčovou roli v křižáckých bitvách a jedno z jejich nejslavnějších vítězství bylo v roce 1177 během bitvy u Montgisardu, kde asi 500 templářských rytířů pomohlo několika tisícům vojáků pěchoty porazit Saladinovu armádu, čítající více než 26 000 vojáků. Přestože byli značně přečísleni, dokázali využít momentu překvapení a strategicky zaútočit na Saladinovu armádu, která byla unavena a špatně připravena na boj. Rytíři templářského řádu, známí svou disciplínou a bojovými schopnostmi, hráli v bitvě hlavní roli a jejich odhodlání a vojenská taktika přispěly k drtivému vítězství, které se stalo jedním z nejvýznamnějších momentů křížových výprav. Templáři získali v průběhu křižáckých výprav velké bohatství, protože králové a velcí šlechtici ve Španělsku, Francii a Anglii jim dali řadu panství a hradů. Takže v polovině 12. století templářský řád vlastnil majetky roztroušené po celé západní Evropě, Středomoří a svaté zemi. Vojenská síla templářů jim umožňovala bezpečně sbírat, skladovat a přepravovat drahé kovy do Evropy a svaté země. A díky síti skladišť pokladů a efektivní organizaci přepravy byli jako bankéři atraktivní i pro krále a poutníky, kteří se chtěli dostat do svaté země. Poutníci před naloděním uložili své cennosti v místní templářské preceptuře, kde obdrželi dokument uvádějící hodnotu jejich vkladu. A tento dokument pak použili po příjezdu do svaté země, aby získali své finanční prostředky ve výši pokladu stejné hodnoty.
Díky tomu se zvýšila bezpečnost poutníků, protože se staly méně atraktivními cíly pro zloděje. Templářské finance se nadále zvětšovaly a řád kupoval a spravoval statky a vinice, stavěl mohutné kamenné katedrály a hrady a byl zapojen do výroby, dovozu a vývozu. Templáři měli vlastní flotilu lodí a v jednu chvíli jim dokonce patřil celý ostrov Kypr. Dalo by se říct, že se z templářů stala jedna z prvních nadnárodních korporací na světě. Přesná čísla neexistují, ale odhaduje se, že na vrcholu řádu v něm působilo mezi 15 tisíci až 20 tisíci templáři, z nichž asi desetina byli skuteční rytíři. Svým vojenským posláním a rozsáhlými finančními prostředky financovali templáři velké množství stavebních projektů po Evropě a ve svaté zemi a mnohé z těchto staveb stojí i v dnešní době. Od poloviny 12. století pak templáři rozšiřovali svůj vliv a aktivně se zapojovali do protimuslimských vojenských aktivit na Pyrenejském poloostrově, kde v království Kastýlie a León získali některé významné pevnosti, jako byla Calatrava la Vieja nebo Coria. V Aragonii se templáři zmocnili majetku řádu Mountjoy, kde se stali důležitým předvojem v pohraničí a v Portugalsku byli pověřeni provozováním některých hradů podél linie Tagus. Přestože se templáři podíleli na mnoha úspěšných taženích v křižáckých válkách, došlo u nich i k několika velkým porážkám. Hlavním důvodem bylo, že se islámský svět začal sjednocovat pod mocnými vůdci, jako byl Saladin, a mezi křesťanskými frakcemi ve svaté zemi začaly vznikat neshody. V roce 1187 Renaud ze Châtillonu přepadl muslimskou karavanu a Saladin přísahal, že ho zabije za porušení příměří. Vyslal svého syna Al-Afdala a emíra Gekberiho, aby přepadli franské země obklopující Acre, a jejich vojsko se střetlo s velmistrem templářů Gerardem de Ritfort a jeho rytíři v bitvě u Cressonu v květnu 1187. Templáři byli na hlavu poraženi a ztratili asi 150 rytířů a 300 pěších vojáků, kteří tvořili velkou část jeruzalemské armády. Poté se uskutečnila bitva u Hattinu, kterou vyhrál Saladin a jeho vojsko, a všech 200 zajatých templářských rytířů bylo popraveno. Následovalo obléhání Jeruzaléma, který byl znovu dobyt muslimskými silami, a templáři byli nuceni přemístit své sídlo do jiných měst na severu, jako byl třeba námořní přístav Acre. Když v roce 1244 vypukla válka mezi As-Salihem Ayubem a Ismailem, podpořili templáři vládce Damašku Ismaila. Ayub se spojil s chorezemskými Turky, kteří v červenci vyplenili Jeruzalém a velmi brutálně naložili s místním obyvatelstvem. Křesťané v návaznosti na to sebrali velké vojsko a spolu se svými muslimskými spojenci se 17. října u La Forbi střetli se spojenými vojsky Egypta a Chorezmu. Po dezerci muslimských spojenců byla křesťanská armáda zdecimována a templáři ztratili v bitvě asi 260 až 300 rytířů, včetně velmistra Armanda z Perigordu, který buď padl přímo v bitvě, nebo zahynul později v zajetí. Bitvu údajně přežilo jen 39 templářů, 26 johanitů a 3 němečtí rytíři. V polovině 60. let 13. století pak zahájil mamlucký sultán Baybars dobývání křesťanských území a templáři ztratili v roce 1266 hrad v Safedu a v roce 1268 hrad Beaufort. Mnohem vážnější ale byla ztráta města Antiochie, kdy po jejím dobytí templáři rezignovali na obranu svých hradů v této oblasti. V roce 1271 pak ztratili další svůj hrad, Chastel Blanc, a teprve následujícího roku, kdy bylo zásluhou anglického prince Eduarda uzavřeno desetileté příměří se sultánem Baybarsem, si mohli templáři alespoň na chvíli oddechnout. Během pouhých 7 let se tak sultánovi Baybarsovi podařilo odstranit celý základ pečlivé templářské organizace ve svaté zemi. V roce 1291 pak bylo dobyto Acre a velitelství templářů se přesunulo na maličký ostrov Arvat, který byl ale také dobyt, a křižáci ztratili svou poslední oporu ve svaté zemi. Templáři museli postupně opustit dobytá území a po etapách přes Kypr a Sicílii se vraceli do Francie. Jelikož teď byla vojenská důležitost řádu méně důležitá, podpora templářů začala klesat. Během 200leté existence se ale templáři stali každodenní součástí života celého křesťanstva a jejich pevnosti a domy byly rozesety po celé Evropě i na Blízkém východě. Templáři stále spravovali mnoho obchodů a mnoho Evropanů s nimi bylo denně v kontaktu. Řád stále nepodléhal místní správě, což z něj činilo všude stát ve státě, a jeho stálá armáda, přestože již neměla přesně stanovené poslání, mohla volně procházet všemi hranicemi. Tato situace zvýšila napětí u evropské šlechty.
zvláště když templáři dávali najevo zájem o založení vlastního městského státu, stejně jako to dělali řád německých rytířů v Prusku a balčtí rytíři a johanité na Rodosu. Moc a bohatství templářů dlouhodobě popuzovalo světské panovníky a proti řádu začal vystupovat i francouzský král Filip IV. Sličný, který se rozhodl využít klesající popularity templářů a uskutečnil plán, který spočíval v postupné diskreditaci tohoto řádu. Jelikož templáři byli bohatí a samostatní a nepodléhali světské moci ani biskupům a sloužili pouze zájmům papeže, bylo možné, že Filip tímto způsobem chtěl bojovat proti papežskému stolci a svrchovanosti papeže nad světskými panovníky. Pravděpodobnější ale je, že podlehl pokušení zmocnit se templářského majetku. Obě možnosti se ale vzájemně nevylučují. Jelikož uzavřený řád obklopovalo mnoho tajemství a dohadů, král využil obvinění, která byla proti řádu vznesena mnohdy neprávem, a nařkl je mimo jiné z neúcty k svátosti oltářní a sodomie. Francouzský král se snažil přimět papeže, aby templáře exkomunikoval, což ale odmítl jak Bonifác VIII, tak i jeho nástupce Benedikt IX. Až následující papež Klement V. byl Filipovi nakloněn a v roce 1305 zaslal templářskému velmistru Jacquovi de Molay a johanickému velmistrovi Falkovi de Viaretovi dopis, aby projednali možnost sloučení těchto dvou řádů. Ani jednomu se tato myšlenka nepozdávala, ale papež Klement trval na svém a v roce 1306 pozval oba velmistry do Francie. De Molay dorazil na začátku roku 1307 jako první a začal s Klementem diskutovat o vznesených obviněních. V podstatě se shodli, že obvinění byla nepravdivá, ale Klement poslal králi Filipovi písemnou žádost o pomoc při vyšetřování a ten začal tlačit na církev, aby proti řádu zakročila. Ráno v pátek 13. října 1307, odtud podle některých teorií nešťastný pátek 13., začalo rozsáhlé zatýkání templářů v celé Francii a zároveň byl veškerý templářský majetek převzat královými zmocněnci. Templářští rytíři se na odpor nepostavili a bylo zatčeno na 5000 rytířů, včetně velmistra řádu Jacquese de Molay. Papež nařídil zatýkání templářů i dalším evropským panovníkům, ale nařízení se setkalo s malým ohlasem. Zatčení templáři strávili téměř rok ve vězení, což mnohé zlomilo natolik, že přiznali vinu ke skutkům, které neudělali. Jiní byli podrobeni útrpnému právu a poté také přiznali vinu. Velmistr řádu Jacques de Molay opakovaně měnil svou výpověď a přestože se při mučení přiznal, svoje přiznání nakonec odvolal a trval na své nevině. Samotné procesy trvaly celkem 7 let, během nichž řada templářů odvolala svá prvotní přiznání, což pro ně ale v důsledku znamenalo rozsudek smrti. Prvních 54 templářů bylo upáleno v Paříži 12. května 1310 a rozhodnutí o zrušení řádu bylo zveřejněno 2. dubna 1312. Majetek zrušeného řádu měl být převeden johanickému řádu, ale 200 000 livrů mělo být vyplaceno francouzské královské pokladně za údajně vzniklé ztráty. V roce 1312 byla většina zbylých templářů, kteří přežili, propuštěna na svobodu a z vysokých pohlavárů přežili jen velmistr Jacques de Molay a 3 další představení řádu. Ti měli zůstat v doživotním žaláři. Ale jelikož Jacques de Molay a mistr řádu z Normandie Geoffroy de Charnay popřeli svá doznání, jakož i všechno, co dříve přiznali, král Filip nařídil jejich popravu upálením. Říká se, že Jacques de Molay proklel na popravišti francouzského krále Filipa IV. A papeže Klementa V., kteří ho nespravedlivě odsoudili, a varoval je, že do roka a do dne budou povinni odpovídat se za své zločiny v boží přítomnosti. Papež Klement zemřel o měsíc později a Filip ho následoval v ten samý rok, když zemřel během lovu. Zbývající templáři po celé Evropě byli povětšinou zatčeni a souzeni v rámci papežského vyšetřování, ale prakticky nikdo další již nebyl odsouzen. Proto byly různé skupiny templářů pohlceny jinými katolickými vojenskými řády, nebo se rytíři de facto odebrali do důchodu, kde jim bylo dovoleno prožít své dny v míru. Například portugalský král Denis I. odmítl pronásledovat bývalé rytíře řádu, jak tomu bylo v některých jiných státech kvůli vlivu Filipa, a třeba pod jeho ochranou templářské organizace jednoduše změnily svůj název. Takže z templářských rytířů se staly třeba obnovený Kristův řád nebo nejvyšší Kristův řád svatého stolce. Současný postoj římskokatolické církve je takový,
že středověké pronásledování templářských rytířů bylo nespravedlivé, že s řádem nebo jeho vládou nebylo ve své podstatě nic špatného a že papež Klement byl do svých činů dotlačen velikostí veřejného skandálu a dominujícím vlivem krále Filipa IV., který byl jeho příbuzným. Jedna z nejznámějších konspirací ohledně templářů hovoří o obrovském pokladu, který templáři nashromáždili během křížových výprav a střežili ho na různých tajných místech po celé Evropě. Když řád v roce 1307 začal čelit represím ze strany krále Filipa IV. Sličného a papeže Klementa V., údajně se poklad záhadně ztratil. Mnoho hledačů pokladu a badatelů věří, že templářský poklad zahrnuje nejen zlato a drahokamy, ale i posvátné relikvie, jako je svatý grál a archa úmluvy. Svatý grál, bájný kalich, ze kterého pil Ježíš Kristus během poslední večeře, a později do něj byla dokonce zachycena jeho krev prýštící z ran během ukřižování, byl prý nalezen na Chrámové hoře, kde měli templáři svoje první sídlo. Další konspirace tvrdí, že templáři uctívali mystickou postavu jménem Bafomet. Podle výpovědí některých zatčených templářů byl Bafomet bůh s hlavou kozla a tato postava se později stala symbolem satanismu a okultismu. Důkazy o jeho uctívání templáři jsou ale přinejmenším sporné, protože byly pravděpodobně důsledkem antitemplářské propagandy. Existuje také teorie, že svobodní zednáři jsou přímými potomky templářů a od nich převzali plán na vytvoření nového světového řádu, který by kontroloval vlády a národy. Podle této konspirace templáři, kteří unikli zatčení, založili zednářské lože jako způsob, jak pokračovat ve svém poslání v utajení. Někteří prý našli útočiště ve Skotsku a pomohli Robertu Bruceovi v jeho vítězství u Bannockburnu. Tuto teorii ale odmítají jak někteří svobodní zednáři, tak někteří historici. Podle další legendy, po popravě Ludvíka XVI., jeden ze svobodných zednářů namočil látku do královy krve a řekl: Jacques de Molay, jsi pomstěn. Kdyby tomu tak bylo, tak by šlo o symbolickou pomstu na francouzském panovníkovi zednáři jako pokračovateli templářského řádu. Ale je pravděpodobnější, že podobné zvěsti šíří sami zednáři, aby si dodali na důležitosti, prohloubili mystično kolem sebe a celkově zveličili svůj vlastní dopad. Templáři jako historický, vojenský a náboženský řád výrazně ovlivnili moderní kulturu a stali se inspirací pro různé formy umění a zábavy, kdy odkaz řádu inspiruje spisovatele, filmaře i tvůrce her. Například bestseller Šifra mistra Leonarda od spisovatele Dana Browna spojuje templářské legendy s tajemstvími křesťanské historie a stal se celosvětovým fenoménem, který podnítil zájem o templářskou mytologii. Ve filmu Indiana Jones a poslední křížová výprava zase hlavní hrdina hledá svatý grál a představuje templáře jako strážce této vzácné relikvie. Populární videoherní série Assassin's Creed využívá templářský řád jako hlavní protivníky v dlouhotrvajícím konfliktu mezi asasíny a templáři, čímž obohacuje hru o historické a mytologické prvky. Historický velkofilm Ridleyho Scotta Království nebeské je zasazen do doby křížových výprav, kde templáři hrají významnou roli v boji o svatou zemi. A je toho samozřejmě víc. Černí templáři, jeden z nejvýznamnějších vesmírných mariňáckých řádů ve Warhammeru 40,000, má své kořeny v imperiálních křížových výpravách. Tito mariňáci jsou známí svou nekompromisní oddaností císaři, neustálými válečnými taženími a rigidními náboženskými praktikami. Jejich vzhled a ikonografie jsou silně inspirovány historickými templáři. A to je o historii templářů od nás vše. Co si o tomto mýty o předaném řádu myslíte? O čem byste chtěli slyšet příště? Napište nám do komentářů. A my děkujeme našim nejvěrnějším templářům z našeho tajného řádu na Hero Hero nebo v YouTube klubu. Pokud mezi ně chcete patřit a mít přístup k extra obsahu, k videům v předstihu i k dalším výhodám, budeme vděční a rádi vás mezi podporovateli přivítáme. Naší tvorbu také podpoříte nákupem oblečení z naší kolekce na www.blackfinstore.cz/nerdopolis, aby jsme se na ulici poznali. Díky, že jste se rozhodli sledovat právě naše video, které pro vás jako vždy připravili stříhač Honzík Křepelka a vypravěč Libovan Kenobi. Vaše Nerdopolis. Geek and Proud.